Nadační fond Zelený život je projekt, který se dlouhodobě věnuje podpoře dětí ze sociálně a ekonomicky slabších rodin v českých podmínkách, ale samozřejmě za současné situace na Ukrajině jsme se rozhodli jednorázovými akcemi podporovat také děti a rodiny, které jsou nyní v České republice. Jeden z projektů, které jsme na podporu Ukrajiny připravili, byl dětský kemp. Uspořádali jsme ho tady na Spartě, čímž bychom jim chtěli poděkovat za to, že nám poskytli trenéry a tady vybavení. Dětem se to moc líbilo, moc si to bavilo, bylo to i pro děti, které s fotbalem neměly žádnou zkušenost a některé i projevily zájem o pokračování ve fotbale v České republice, takže jim určitě předáme kontakty na dané kluby, aby mohli ve fotbalu pokračovat. Zkusili si nové věci, bylo tady spousta úsměvů, spousta řízkotů, spousta radosti. Vypadalo to, že je to opravdu baví, ale myslím si, že o to primárně šlo, aby si to užili. Dnešní fotbalově pohybový odpoledne jsme měli rozdělený na 4 stanoviště. 2 stanoviště byly braný takový všeobecně pohybový rozvoj dětí a 2 stanoviště byly specificky fotbalový. Děti byly nadšený, byla na nich vidět velká radost z pohybové aktivity, byli hodně namotivovaní na to, aby porazili protivníky a myslím si, že se dnešní odpoledne moc líbilo. My jsme nezisková organizace Dětem Ukrajiny, která se zabývá výukou a vzděláváním dětí z Ukrajiny, které přicestovali sem za doby války. Snažíme se jim poskytnout maximálně kvalitní výuku a podle programu ukrajinského řádu. Dneska jsou nadšení všichni, nejenom děti, a i rodiče. Takže furt se ptá, jestli to nějaké se opakuje aspoň jednou, a jsou z toho všichni šťastní a opravdu strašně moc se jim to líbilo. A chtěla bych i poděkovat organizátorům, které to udělali, protože to je bezcenní pro ty děti a hlavně jejich pomoc pro ty děti, které se nemůžou dostat z nějakého důvodu, buď rodiče na to nemají nebo prostě z jiného, tak taková podpora je prostě k nezaplacení.